Samozřejmě nejdřív jsme byli trošku, jsme se obávali toho, jak nám to všem cvakne před kamerou, ale klepu to, aspoň teda pro mě to cvaklo a byl to fakt jako krásná zkušenost a krásná práce. Nový seriál Záhadné případy, kde hrajete Petra. Jaký Petr je? Petr je hrozně vtipný, zábavný kluk, který má intuici, nemá schopnosti, ale nahrazuje to tím, že používá spoustu těch přístrojů, který lovci duchů používají, takže dokáže zjišťovat různé vibrace, různé přítomnosti těch entit. My, jakoby správně se neříká duch, ale entita, to už jsem se naučil. Takže v tom mě to strašně bavilo, furt jsem tím byl ověšený, připadal jsem si jak Ghostbuster a je to zábavný. Pravda je v dobrých rukách, podtitul seriálu. Na co se vlastně divák může těšit? Může se těšit na spoustu záhadných případů, nevysvětlitelných záhadných případů, které jsou úzce spjatý s nadpřirozenem nebo s nějakým přesahem nějaké zesnulé osoby nebo nějakých starých povídek a dalších věcí. A na to, že se nám je, doufám, podaří vyřešit k jeho i našemu spokojení. A žánrově, kam byste seriál zařadil? Žánrově bych ho zařadil na takový mysteriózní, těžko říct, já myslím, že těch žánrů je tam víc, ale rozhodně není komediální, není to, že byste se chytali u toho za břicho, což je dobře, já jsem rád, že nezesměšňujeme tyhle věci, bereme to celkem vážně, myslím si, že se divák sem tam bude i bát, ale zároveň si myslím, že tam budou i vztahy a bude to takový lidský, čistý, takže myslím si, že je na co se dívat. A připravoval jste se nějak na seriál, načítal jste si něco, třeba entita, duch, jak jste nám naznačil? Ano, my jsme měli normálně, nebo teda já jsem měl normálně přípravný kurz, abych se naučil fungovat se všema těma zařízeníma, což bylo super, bylo to pro mě objevný. Díky tomu jsem si je sem tam pustil i mimo klapku. Prošel jsem se po těch místech, kde jsme točili a někdy mi ty přístroje i skákaly, takže jsem pochopil, že jestli fungují tak, jak mají a používáme správně, tak opravdu kolem nás se něco pohybuje, což byla zajímavá přidaná hodnota k tomu pocitu. A takže ano, musel jsem se vyškolit i v tom, jak používat určitý výrazivo, jak zjišťovat určitý věci, kterým tím přístrojem, a byl to nový obzor, který vítám. A kde všude jste natáčeli a které místo na vás zapůsobilo nejvíc? Natáčeli jsme na spoustě místech, to jako, ale samozřejmě většinou musí být nějak spjatý s tou mysteriózní atmosférou toho seriálu, takže u hřbitovů, po lesích. Musím říct, že nejvíc na mě působilo místo, kde Jaroslav bydlí, ten mlýn, protože ten působil opravdu velmi záhadně a mysteriózně a ty přístroje tam vykazovaly asi nejvyšší hodnoty a měl opravdu silný takový spirituální, až řekl bych, kouzlo v sobě. A nastal nějaký okamžik nebo nějaké místo, kde jste se třeba skutečně báli? Tak ono většinou jako je dobrý, že jste obklopený spoustou lidí, protože když tam jste se štábem, to je, jak říkal trefně Štefan Titka na naší první projekci, to je, když jedete s cirkusem. Takže jako, že bychom někdy zůstali vyloženě sami a báli se, to asi říct nemůžu, ale je fakt, že já jsem se někdy trhnul a když jsme točili v takových opuštěných domech a vilách, tak jsem si je třeba sám šel projít s tím přístrojem a když mi začal skákat někde úplně ve tmě, tak se přiznám, že jsem měl trošku nahnáno. A vy ústřední trio, tak hrajete se svým tatínkem a se svou manželkou, jaké to bylo natáčení? Snový úplně, bezvadný. Já musím říct, že jako samozřejmě nejdřív jsme byli trošku, jsme se obávali toho, jak nám to všem cvakne před kamerou, ale klepu to, aspoň teda pro mě to cvaklo a bylo to fakt jako krásná zkušenost a krásná práce. A vy jste si se Sárou vlastně prohodili tak trošku pozice, dalo by se říct. Konečně, já jsem rád, že nás někde s tátou nesplácli dohromady jako otce se synem, protože to je jako komfortní zóna, já jsem rád, když z ní jakoby vystupuju. Na jevišti už jsme si to několikrát zažili, jsme hráli třeba Mozarta se Salierim, ale před kamerou to bylo ještě o něco lepší a mě baví s tátou komunikovat jako s cizím člověkem před kamerou a zase si to jako nějak komplikovat ty vztahy, takže jsem si to moc užil a doufám, že Sára si užila být dcerou mého otce. A dávali jste si třeba během natáčení nějaké připomínky, rady, výtky? Řekl bych, že jako leda dobře mířený nějaký technický rady, ale že bychom si vyloženě nějak do toho kecali nebo se režírovali, to určitě ne. A když si divák pustí záhadné případy, jak byste je v krátkosti popsal, co uvidí? Uvidí tři lidi, který každý z nich má jiný pohled na věc, každý z nich řeší ty případy nějakým způsobem jinak, ale díky tomu, že právě tyhle ty tři energie se potkaly, tak je dokážou vyřešit nějakým zajímavým způsobem, dokážou je objasnit a myslím si, že ta cesta u každého toho případu, který je jiný, bude diváka bavit.
A pracujete teď na dalších projektech, kde vás ještě uvidíme? Teď pracuji, ale tak jako spíš sporadicky v divadle samozřejmě, tam jsem v angažmá v městských divadlech pražských, teď mám za sebou premiéru Kafkovy proměny ke stýmu výročí s režisérem Ivanem Urivským, ukrajinským režisérem z Národního divadla v Kyjevě. To byla krásná práce, protože on vždycky vezme klasiku a úplně ji předělá, takže samozřejmě spousta lidí, kteří budou chtít vidět tradičního Kafku, tak budou trpět, ale já jsem si to zkoušení strašně užil, protože se týká věcí, které jsou mi blízké, jako třeba počítačové hry a takovéhle věci, tak na to bych možná nalákal, jinak teď se třeba mihnu ve specialistech, to zrovna natáčím, ale že bych měl teďka nějaký velký projekt před sebou, to nemám, nic konkrétního. Perfektní, tak děkujeme a budeme se těšit na záhadný případy. Já taky, děkuji vám. Tak pak do toho nešlo, takže...